O, vybojovali jsme balón, já myslím, že v pravom rohu Štajny dal Žízkovi, ten si uvolnil, ve vápně dal pod sebe a mě to jenom stačilo trefit bránu a povedlo se to a bylo to vyrovnaný. Každý útočník chce každý zápas dát gól, takže já myslím, že dobrý začátek a budeme to pokračovat tak dál. Tak, šli jsme do breaku, Razy dostal doleva balón nádherný. Prej nacentroval naslepo, já jsem tam byl a pověsil jsem se do hlavy a dal jsem góla. Naštěstí golman to nestačil vyrazit. No tak pro nás začátek určitě byl hrozný, jako hrozný start. Řekli jsme, že budeme hrát na nulu, dostali jsme rychlý dva góly. Ještě jsme mohli dostat třetí, který naštěstí byla jenom tyč z toho. Tak jsme si řekli, že prostě do toho šlápnem a naštěstí jsme do poločasu vyrovnali a byli jsme lepší, jasně lepší ten první poločas a druhý poločas jsme to otočili a mohli přidat ještě víc gólů klidně.